Ve svitavském studiu televize CMS se díky spolupráci s místní herní organizací Hitpoint.cz sešli přednedávnem nejlepší domácí hráči počítačových her. Akce s názvem Showtime se uskutečnila premiérově při příležitosti startu 6. sezony Národních lig. Celosvětový fenomén soutěžení v počítačových hrách se po letech konečně dostává v profesionální podobě i do našich končin. Parádní fokus té Prismy, žádný další forpin tady nebude. No Devil ukazuje, že má opravdu tuhý krunýř a Zergové teď určitě s potem na tváři sledují, jak pomalu, ale jistě se Devilovi opravdu již po druhé podaří odrazit. Teď je tam stále ten Immortál, vidíte, jak ho tam ty hydry se snaží fokusovat. Showtime přinesl soutěž v aktuálně nejpopulárnější týmové hře na světě, League of Legends, a v tradičních duelových titulech Quake Live a StarCraft 2. Hráči ve studiu tváří v tvář bojovali o hodnotné ceny od partnerů Asus a HyperX. Všechny zápasy se přímo z místa vysílaly v přímém přenosu na internet s komentářem předních českých komentátorů. Na základě úspěšného průběhu Hitpoint Showtime se organizátoři rozhodli přesunout po 3 letech poprvé do Svitav také unikátní herní show Asus Finals. V multifunkčním centru Fabrika Svitavy se tak již tento víkend odehrají před zraky fanoušků finálové zápasy s projekcí na velké plátno a s českým komentářem. Česká špička v League of Legends, Quake Live a StarCraft 2 si to na pódiu rozdá o ceny v hodnotě přes 100 000 korun. Chybět nebudou soutěže pro diváky a bohatý doprovodný program, včetně prezentace kostýmu s herní tematikou, taneční konzole, závodění na volantu či extrémní taktování počítačů s pomocí tekutého dusíku. Detailní informace naleznete na webu www.hitpoint.cz. Zlatá medaile! Asus Petpou! Seasonic stroj! XY1000, ale tady stát a mít podporu fanoušků nezaplacení.